máme dál tu turbo, benzín, tak to jste znáte. Bylo pěkně. Kde si tady nalítáno, tak... Dobrý. Dneska nesu dávat to. Jede pod plenem, tak máme. Konečně se mi donutil, že? Určitě. Je tam jednodušší za tým, jo. Veďte domů, odveď si ji. Je provezání vidí, co to tam není. Hahahaha.